Zdar z brzličky. Ježiš, jo. Tak, teď je to lepší, krásně to tu svítí. Zdar z brzličky, tady je Vojta Ptáček a je to tady. What? Nevěřili jste tomu, já taky ne, ale jsem zpátky. Oh my god! Wow! A doufám, že se to udrží a že si nebudu moc dávat další pauzu. Je to strašně skvělý pocit, že se zase vracím do toho youtuberského světa. A určitě vím, že to nebude lehké, ale jsem tu kvůli vám, kvůli mé komunitě. Takže dneska tímto videem vás chci provést informacema, které vám tady chci říct, co vlastně mám v plánu za content, jestli ho chci nějak rozšířit nebo zůstane stejný, to se dozvíte. Jaké jsou vlastně změny celkové v životě a proč jsem se vlastně vydal zpátky na tuhle cestu. Je toho hodně, co vám musím říct, takže dneska je tu hlavně úvodní video. Stýskalo se mi. Je to pravda, musím říct, že se mi strašně stýskalo po vás, protože když si uvědomím, že jste mě random potkávali třeba v Opavě nebo někde a že ale to je Vojta Ptáček, jo, a chtěli jste normálně jenom se pozdravit nebo fotku, podpis, já jsem byl rád, sice nikdy jste mě zaskočili a byl, že je v šoku. Jsem strašně rád, že se můžu vrátit, že je tu někdo, kdo se mnou může takhle interagovat a být tady s váma. Můžu s váma sdílet mé zážitky, dělat různé blbosti, co mě napadnou a natočit to na video. Ale že zrovna já jsem skončil tu dobu, kdy vás to, dá se říct, začalo bavit. Are you sure about that? Nějaký ten update, tak určitě ty vlasy, to jste si asi všimli. Ne. Vztah žádnej nemám, zatím nic není. Uvidíme do budoucna, možná se něco vyvrbí. Přežil jsem druhák na střední, takže je. Jdu do třeťáku, blíží se mi pomalu maturita, ale to mě nezastaví v tom, aby natáčel content pro vás, protože mě to baví. Jenom jsem potřeboval zbytečnou pauzu, kreativnější content. Mám v plánu svůj content rozšířit, určitě zůstanou vlogy, na to se můžete těšit. Určitě mám v plánu nechat ochutnávky, ale co bude jedna z mých novinek, což vám prozradím už teď, je AI. Bude taková, dá se říci, na série, kdy prostě budu se bavit s AI, nebo bude radit, protože co jsem si všiml, tak v poslední době se hodně zlepšila a chtěl bych to tak trochu rozvést i do toho YouTube, ale ne, aby to bylo jenom o AI, samozřejmě budou nějaké speciální videa třeba s fanouškami. Jestli mám v plánu natáčet hry, nevím, jako jediné co tak hry Brawl Stars. Možná nějaké video uvidíme. Jak mám v plánu videa natáčet? Je to docela zajímavý. Oh, what? People. Dokud neskončím školu, tak mám v plánu videa natáčet, nebo vydávat, natáčet je budu určitě. Are you sure about that? Jednou týdně. Určitě jsem si všiml to, že já bych stihl do týdne jedno max 2 videa. Já bych dokázal jako vydávat víc, ale jestli se mám nějak připravit zase jako na ten režim školní. Všichni tam pobíhaj, narážej do sebe, Maník vepředu říká 2+2. A když si uvědomím, že budu prostě psát ty testy a učit se. Vůbec nic nestíhá. Víc to asi nestínu a budu se snažit se rozvíjet a samozřejmě taky pomáhat mamce. Já to dám, já si věřím. Jestli chcete vědět strukturu, tak určitě mám v plánu 1 až 2krát týdně vydat video. Ale zatím to bude teďka takový myšmaš, uvidíme, ještě nejsem ve školním roce. Určitě bude těžký comeback. Já vím, teďka jsem si dal hodně velkou pauzu a s tím, že jsem si už dělal těch pauz několik. Tam budou nějaké zádrhely, ale věřím, že jak se to rozjede, tak se to nezastaví. Já doufám v to, že mi to vyjde. Vím, že to bude těžké, já se pro vás budu snažit natáčet. Are you sure about that? Jak si užívám prázdniny? Jestli chcete vědět, jak si užívám prázdniny, No!
tak si užívám prázdniny skvěle. Snažím se spát. To je další lež. Na začátku prázdnin jsem si říkal, že jak budu chodit na brigádu. Ano, oficiálně vydělám peníze, neuvěřitelné. Here comes the money. Here we go. Je to tak, chodím na brigádu a říkal jsem si, že jo, přes prázdniny se naučím vnímat ten spánek lépe a že to bude skvělý. 6,5 hodiny maximálně naspaný. Přes tu brigádu je to horší, ale o víkendu se vyspím. Už jsem byl dokonce v Plzni, jestli jste viděli na Instagramu příspěvek, jinak tady můj Instagram. A určitě to nekončí Plzní, mám v plánu, že se podívám do Pardubic, možná na Slovensko. A už jsem byl i s kámošem venku, s kámoškou na bruslích. I je pravda, že většinu prázdnin tak trávím buď na brigádě nebo doma. Ale když už přijde ten čas, užiju si ty prázdniny tím dětským způsobem. Pane bože, když si uvědomím, že za rok už budu dospělý. No, tak. No a tím jsme se dostali ke konci videa. Zrobil jsem comeback. Mám v plánu, že budu vydávat alespoň jednou týdně video. Mám hodně nápadů a nebojím se je použít. Je to tu. Začíná moje kariéra youtuberská, doufám. Ale určitě mám v plánu YouTube dělat jako koníček. Nechci, aby to byla přímo jako moje práce. Se bude tak... Actually, nevadilo by mi to. Loučím se zatím s váma. Těším se na další video, těším se na to, jak se s váma zase uvidím. A by the way, musím říct, že tohle video, pokud mi to samozřejmě můj čas umožní, tak mám v plánu, že vyjde na moje narozky 31.7. Já vám teda přeji hezký den. Doufám, že jste si video takové úvodní, já vím, že je takové okecávací a nudné. Bla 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 blu blu blu. Užili a my se uvidíme u dalšího videa. A uživujte prázdniny. Čau.